Velký sál kulturního a konferenčního centra v Litoměřicích bude ve čtvrtek 28. listopadu od 19 hodin hostit vánoční koncert Václava Neckáře. Vstupenky na zhruba dvouhodinovou podívanou jsou ještě k dispozici. Koncert je součástí turné, v rámci kterého Václav Neckář slaví 65 let na scéně. V průběhu večera díky tomu zazní všechny Neckářovy největší hity. Chybět nebudou ani písničky z jeho vánočního alba, které vyšlo v roce 2014 pod názvem Mezi svými. Koledy byste ovšem na albu hledali marně. Všechny sváteční písně byly totiž Neckářovi napsány přímo na tělo.